Hradčany s odjezdem ve 12 hodin 5 minut přijede na kolej číslo 3. K příchodu použijte výhradně úrovňové přechody. Pojedeme tady dolema, jo? Na sázal. Dbali své osobní bezpečnosti. Osobní vlak číslo 9017 linky S80 do Bratce České dráhy do stanice Radvaně nad Slávnou, zastávka Český Štěrbec, zastávka Zácov a Vyluč nad Sázavou s odjezdem ve 12 hodin 3 minuty přijede na kolej číslo 5. K příchodu použijte výhradně úrovňové přechody.